Hezký večer. Chci vám jenom ukázat, že tady v Anglii zatím ještě máme nějaké ty salátky a ovoce, zeleninu. Dokonce jsem natáčela pro vás, že máme ještě poměrně plné trhy. Nicméně to, co je dnes, nemusí být zítra. A pravdou je, že trhy a zásoby se začínají poměrně rychle vyprázdňovat a právě ten salát vypadá, že bude symbolem našich Vánoc, možná ještě i brokolice, protože právě salát a brokolice prý už hrozí u nich, že bude, jak se říká, out of stock, čili to znamená, že už dochází. Varuje se, že pokud si nepospíšíte, tak pravděpodobně u štědrovečerní večeře nebudete mít salát. Takže tak. Pozitivní na tom je, že tady v Londýně zatím nepozoruju zas až takovou situaci, jaká je ve většině Anglie, respektive většině Británie. Samozřejmě, jak už asi víte, tak máme tady milou francouzskou blokádu, za což děkujeme prezidentu Macronovi. Ovšem musíme za ní částečně poděkovat i velmi chaotické jaksi informovanosti a neuvěřitelnému zmatku, který nadělal Boris Johnson. Takže oba dva pánové, děkujeme vám za to, že pravděpodobně možná se budeme konečně pořádně postit na ten štědrý den. Co se ve skutečnosti stalo? Úplně jednoduše shrnu, abych vám pak mohla popsat situaci. V sobotu Boris Johnson měl velmi takové emergency vystoupení, že bude u závěra, že se přidá čtvrtý stupeň k již třetímu stupni, který má vlastně Anglie. To znamená, že Londýn a jižní jeho východní Anglie je v podstatě takový, jako vychází to na Londýn a takové jakoby přilehlé oblasti, takže budou poslány do stupně 4, který extra pro ně bude udělaný. Co to v podstatě znamená? Znamenalo to, že de facto řekl, že zavře Londýn v uvozovkách a dosáhl tím neuvěřitelných zmatků. Také řekl, že vlastně se zruší Vánoce, ten pětidenní, jaksi tu pětidenní výjimku, kterou měli mít všichni, aby se mohli stýkat za určitých podmínek v rámci rodin během svátků, tak prostě to zredukoval jenom na 25. Také řekl, že se nesmí prostě vyjet z Londýna, přijet do něj, a to hlavně v době od neděle, čili přesně od půlnoci, respektive minuty po půlnoci. To znamená, že zapříčinil akorát to, že se toto prohlášení vydalo zhruba odpoledne, no a ještě večer a v noci se naplnily haly, naplnily nádražní haly a vlaky a všichni, kdo ještě chtěli rychle odjet na prázdniny k rodičům. Většinou šlo hlavně, co jsem viděla, tak o mladé lidi a studenty, kteří jeli samozřejmě domů a báli se, že už by se nedostali. Většina těchto lidí by prostě odjela v neděli, anebo by odjela ještě třeba v další dny v Británii, tím, že se opravdu ten štědrý den slaví, skutečně začíná až tou večeří 24. a ten den dopoledne nebývá úplně od rána takový jako v Česku. To znamená, že ještě se často pracuje na štědrý den, to znamená, že hodně lidí třeba odjíždí 22., 23., někteří dokonce ještě třeba 24. ráno. To znamená, že všichni tito lidé odjeli, nebo většina z nich se snažila teda odjet najednou v sobotu. Takže vlastně nakonec se dosáhlo akorát toho, že místo, aby se koronavir nějakým způsobem jaksi obcházel zase tím, že budou rozestupy, tak vlastně nadspané vlaky jeli, tak to je výborné. Samozřejmě je to kvůli mutaci koronaviru, která je 80% nakažlivější než ta původní. A výsledek toho všeho zmatku vlastně v podstatě je ten, že se dosáhlo toho, že se Londýn vylidnil. V neděli byl v podstatě vylidněný. Když já jsem třeba jela, musela jsem jet pracovně, jela jsem přes Oxford Street a přes Oxford Circus. A ta stanice, která je normálně neuvěřitelně exponovaná, protože je přestupní, navíc je to jedna ze stanic, které jsou na Oxford Street, které jsou prostě před Vánoci absolutně plné. To jsou ty nákupní zóna, hlavní nákupní zóna v Británii, v Londýně hlavně. A to najednou ta byla prostě jako... Ano, takhle prázdná Oxford Street je někdy, když jedete třeba hodně pozdě v noci z nějaké akce nebo tak, třeba tak chytáte jedno z posledních meter, tak jako v noci třeba 9, 10, 11, 12, tak jako tak bývá, jako prázdná, ale ne jako prostě během dne.
Takže to bylo docela děsivé a nejenom tahle ta stanice i ostatní, ale v tom centru vás to překvapilo tak nějak nejvíc. Trošku se potom začalo plnit metro večer, dokonce nějací odvážlivci, kteří odjeli na víkend, tak jeli zase ještě na těch pár dnů do práce do Londýna, tak ty třeba přijeli s kufříkem, ale těch bylo minimum. Takže vyprázdněný Londýn, hlavně proto, že Boris Johnson řekl, že teda v tom stupni 4 nesmí vůbec se vycházet z domu, opravdu skutečně jenom můžete jít do parku, kromě nákupu můžete jít do parku, nesmíte vůbec k nikomu na návštěvu, nesmíte, já bych možná spíš řekla, co smíme, z toho je míň. Zavřely se vlastně ještě ty výjimky, co měly obchody, které jsou nejen pro potraviny. Konec konců teď mě napadá, že obchody s potravinami nám sice Boris Johnson nechal otevřený, ale prezident Macron zase nám zaručí, že nebudeme vycházet ani kvůli ním, protože nebude co v nich kupovat. Takže myslím, že tím pádem se oběma pánům podaří, že skutečně zůstaneme možná asi všichni doma v příštích dnech. Takže skutečně zmatek na zmatek, lidé opravdu zůstali doma. Zajímavé na tom bylo, já jsem si říkala, jestli lidé skutečně poslouchají to vládní jako opatření a bojí se, nechtějí porušovat pravidla, nechtějí se vystavovat pokutě. Řekla bych, že ano, částečně určitě. Pak je část lidí, kteří se i bojí vlastně toho zmutovaného viru. Většinou jsou to ty cílové skupiny. A pak samozřejmě vlastně no, ani jako nemáte opravdu kam, divadla všechno zavřené, restaurace zavřené, ty už byly předtím, když se to dalo do stupně 3. Takže v podstatě naprostý zmatek. Navíc vlastně spousta lidí si nebyla jistá, jestli ještě navíc, když jste viděli ten briefing Boujoua, tak opravdu on mluvil, jako kdyby zavíral fyzicky Londýn, jako kdyby prostě chtěl zrušit všechny cesty, zavřít, což pak, jak jsem vlastně koukala, tak se nakonec nestalo, ale vlastně ta psychická, ta mentální bariéra u těch lidí zafungovala tak, že radši všichni, kdo mohl, tak odjel. A navíc ještě ten Boujoua tak ten projev udělal tak geniálně, že tím vlastně ještě nastartoval tu nedůvěru ostatních zemí, to znamená, že ty zablokovali Británii, což už samozřejmě víte. Takže cítíme se tady báječně, nikam nemůžete odjet, nemůžete přijet a co nejhoršího dokonce ani kamiony s jídlem nemůžou sem přijet. I když teďko už se touhle dobou už nějakým způsobem spolu komunikují, jak říká Boris Johnson, říká, že už to nějakým způsobem řeší s prezidentem Macronem. Mimochodem, nevím, jestli jste si všimli, ale on používá pojem jako with my friend President Macron, takže s mým přítelem prezidentem Macronem. On vůbec Boris Johnson, což je možná asi ještě potom zvlášť vám dopovím v jiném videu, Boris Johnson za poslední dobou, nevím, přemýšlím, jestli to je v řádu dnů nebo týdnu, ale on změnil poměrně retoriku, jestli jste si všimli. Tak vždycky, když mluví o v podstatě komkoli z Evropské unie nebo ze státu Evropské unie, s kým jedná. Jak třeba když šel za Uršulou von der Leyen na tu večeři, asi už je to týden, už to začíná všechno splývat. A teďko vlastně, když mluvil s prezidentem Macronem, nebo když teďko vlastně zase vlastně dále Michael Gove, který je zmocněnec britské vlády pro vyjednávání Evropské unie s Michelem Barnierem, francouzským samozřejmě, také francouzem rodilým, ale jako za Evropskou unii vyslancem, kdo má dojednat Brexit s Brity, tak vlastně on zase říká jede a on vždycky začal používat za našimi evropskými přáteli. Jo? On říká tak, že teďko jedu prostě vyjednávat, to bylo jak jel před summitem za Uršulou von der Leyen, tak říkal, jedu za našimi evropskými přáteli, nebo toto jsme řešili with our European friends. A najednou jakoby vlastně velmi změnil atmosféru z toho jednání, nebo jako rétoriku. Najednou to jsou naši evropští přátelé, což jsem úplně z jeho úst neslyšela doteď. Zajímavé mimochodem bylo to, že Brito, hodně brexitářů, když se řešil Brexit, tak vlastně spousta vlastně nikdy neslyšela, že oni by, nebo brexitářů lidé, kteří byli pro Brexit a i aktivistů brexitových, tak pro Brexit, tak spousta z nich vlastně si velmi dávala vždycky pozor a nikdy neříkala, nikdy jakoby nelamentovala přímo nad Evropany nebo evropskými zeměmi jako takovými. Vždycky vlastně ta nenávist brexitářů se koncentrovala na ten Brusel a prakticky nikdy na ty
ty jednotlivé státy. A vždycky zdůrazňovali, že chtějí spolupracovat s Evropou, s evropskými státy, ale že vlastně vadí ta bruselská byrokracie. Takže vlastně třeba já jsem byla zvyklá slyšet velmi často od brexitářů our European friends, ale jako naši evropští přátelé, ale nikdy jsem to neslyšela doteďka od Bojoa. Takže to je docela pro mě překvapení, jsem si zcela jistá, protože jak tak vidím, jakým způsobem funguje, že to je zcela jistě také taktika. Teďko právě najednou se svým novým evropským přítelem, prezidentem Macronem, tedy dojednává, jak to budou řešit a jak teda vyřeší ty testy, aby mohly ty nákladňáky sem jet, pro ty testy pro řidiče nákladňáku. Takže tohle se teďko všechno řeší. Já si nemohu pomoct, ale co se týče, nějakým způsobem dokážu pochopit, že celý svět, no ještě úplně ne celý, ale myslím, že to bylo naposled 60 zemí, teď už určitě ten počet stoupl každým dnem, každou hodinou, každou minutou to stoupá, každý si stoupá do fronty, aby mohl zakázat lety přijíždějící z Anglie, protože my jsme tady všichni promoření. No tak je pravda, že Italové si to zažili, tak prostě co se dá dělat, tak to funguje. Takže dobrá, nějakým způsobem to pochopíte, že se ty státy bojí. Prostě je to pochopitelné, my jsme se zase na jaře všichni báli Italů, OK. Ale co nepochopím, a myslím si, že to tak úplně nemusí souviset jenom s covidem a s tou novou mutací, tak jsou opravdu ty blokády na francouzských hranicích. Já například rozumím prezidentu Macronovi, že má obavu z toho tranzitu, který výjíždí z Británie, z ostrovů a výjíždí na francouzské území, byť jsou to často ty ráky, které jenom projíždí. Ale Francii a víceméně hnedle se hrnou přes Holandsko, či kudy jedou, že jo, a na německé území, které vlastně stejně nejdelší, jako nejdete vždycky přes Německo, to je strašně velké, ten největší, že jo, to je největší flák cesty, když jedete do Británie, takže tam bych ještě pochopila, že se bojí toho viru z Británie, ale co mi nedává smysl, je to, proč zarazil ten tranzit z pevniny k nám na kontinent. Tomu já prostě nerozumím. A vlastně nemohu si pomoct, ale protože je to takové déjà vu z března 2018, kdy prezident Macron bylo vidět, že z toho má jisté potěšení, udělal vlastně obdobnou blokádu, která skončila asi 15-kilometrovou frontou před Calais, a řekl, že prostě bude dělat blokádu, aby všichni viděli, jak bude vypadat Brexit bez dohody. A samozřejmě, protože ještě v tuto chvíli žádné výsledky z jednání nejsou, tak jako Brexit bez dohody je v tuhle chvíli velmi reálný a nemohu si velmi těžko si odmyslíte, že by to spolu nehrálo žádnou roli. Takže já jsem přesvědčená, že minimálně ta část toho zastaveného tranzitu do Británie, tak to má na svědomí skutečně Brexit a určitá vyjednávání mezi Francií a Británií, samozřejmě přes Brusel, ale je to o tom, protože jako proč někdo, to je tranzit na výstupu z Francie a už je ve Francii. On vlastně brání, prezident francouzský brání tomu, aby k nám jako přijeli potraviny, on si toho velmi dobře vědom. Brání tomu, aby vlastně na naše území, na území Velké Británie, jako kdo má přijet, to si přece má rozhodnout Velká Británie. A Velká Británie ty dveře nezavřela, ale zavřel je prezident Macron. A to je, a tady v ten moment od tohohle tranzitu mu nic nehrozí. Takže nechápu, proč prostě nenechal ten tranzit prostě vjet, co samozřejmě týká se ty osobních aut, trajektu a podobně. Nerozumím tomu, proč to nechal, respektive možná rozumím. Pojďme dál. K rybolovu hned vysvětlím. Vám se to zdá možná asi úsměvné. My jako země, která nemáme moře, tak sem tam vylovíme nějaké ty třeboňské rybníky, tak je to pro nás možná úsměvná věc. Takže možná asi vám to vážně přijde jako hloupost, ale pro Francouze a Angličany jsou dvě stěžejní věci, které už nejsou jenom o nějaké faktické. To už nejsou jenom faktické věci, jsou to i věci určité národní cti. A tou se teď stávají
vlastně dvě věci. A to je rybolov a rybolov britské vody a samozřejmě irská hranice, ta pojistka irská. To jsou vlastně dvě věci, které jsou symbolem a které jsou vlastně v tuhle chvíli v podstatě paradoxně zásadní, ač vám se asi takové nezdají. Proč? Irové, tak tam je to asi jasné, to je prostě bolestivé téma, to se musí prostě vyřešit. U toho se trošku přesunu, protože myslím, že to víte, co a jak, ale rybolov je opravdu důležitá věc. Boris Johnson získal velký mandát právě od rybářů na severu Anglie a podobně. Boris Johnson má mandát od lidí, od řady lidí, bez nichž on by nebyl zvolený, on by nebyl zvolený premiérem země. To jsou velmi často lidé, kteří předtím volili Labour Party. A to jsou lidé, kteří za normálních okolností by v životě konzervativce nevolili. Ti lidé ho volili ze dvou důvodů. Samozřejmě jeden byl, protože měl problémy kolem v Labour Party, protože prostě nechtěli. To jsou většinou lidé, kteří volí středolevou stranu, což jako Labour Party už opravdu před rokem skutečně nebyla pod vedením Jeremyho Corbyna. Což je téma na samostatný video a hlavně podívejte se zpátky. Já jsem o tom několikrát mluvila, co se vlastně dělo. A další důležitá věc je, že oni vlastně chtěli odvoudžovat ten Brexit. Skutečně, buď bez dohody, anebo takový, který by zajistil skutečně, aby vrátil Anglii právo lovit skutečně zase v britských vodách. Protože když Velká Británie vstoupila do Unie neboli společenství předtím, tak se vlastně britští rybáři se v podstatě museli vzdát lovit ve vodách, které vlastně patří Británii, většinou se týká severu Británie. A oni častokrát jezdili do Londýna na ty demonstrace, přivezli sebou dokonce třeba i loďku, kde upozorňovali rybářskou loď, kde upozorňovali, že potřebují zase chtějí lovit v britských vodách. Pro řadu z nich je to znamená nejen obživu, ale i určitý jako návrat k hrdosti. Oni opravdu mají, to jsou i třeba rybářské rodiny, kde se to dědí a kde oni jsou opravdu, oni měli desítky let, mají z toho opravdu mindrák. V podstatě to znamená, že vy vlastně lovíte ve vodách, které vám patří, ale vlastně od vstupu do společenství a unie v podstatě se Británie zavázala, že bude těžit, respektive lovit jenom určité množství ryb, takzvané kvóty, a vlastně nebude toho lovit víc, aby tam zbyly ty ryby a aby ještě zbyly ryby vlastně na Francii a Holandsko. A tyhle ty dvě země zase vlastně jakoby najednou mohou lovit daleko víc ryb, jejich rybáři mohou lovit daleko víc ryb. Vlastně se to týká i jako jihu Anglie, nejenom jakoby samozřejmě severu, ale teď vlastně jedna z důležitých věcí, já dokonce mám chvílema pocit, že by snad i odpustili Britové křivý banány a okurky pod míru, což jako byl symbol takových jako regulí a establishmentu byrokracie přehnané Bruselu, která se Britům nelíbila, proti které vlastně tím Brexitem de facto v podstatě bojovali. Ale teď je to opravdu ten rybolov. A podle mě jako Boris Johnson, i kdyby udělal jakoukoliv dohodu, tak on pokud ustoupí v té otázce britského, nebo jakoby vlastně nevrátí Británii to právo a nechá ho nějakým způsobem té unii, tak já si bez přihánění troufám říct, že bude mít velký problém v domácí politice, velký problém, už nemusí být v žádném případě znovu zvolen. To je ještě jako jemné vyjádření. A na druhou stranu vlastně Francie a Holandsko, a hlavně Francie, prostě neustoupí. A já si myslím, že tam rozhodně, tam minimálně nějakou roli hraje v tom toto. Myslet si, že Brexit tomu nehraje žádnou roli teď v téhle situaci, v tomhle časovém presu, když se dějou takové věci, to si myslím, že je velmi naivní. A já jsem si zcela jistá, že je tam i tato otázka toho, že Francie prostě, že francouzský prezident zase je vázaný svými rybáři, kteří zase jeho na něj lobují, aby dohodl
aby ty kvóty zůstaly nebo aspoň, aby nějaké byly. Já si myslím, že jediná varianta prostě je, že Boris Johnson prostě uhájí ty britské vody s tím, že udělá nějakou jakousi předsmlouvu, že budou vstřícní a že jim vlastně samozřejmě dají nějaké právo lovit. Ono totiž ten vtip je v tom, že jakoby Britové samozřejmě mohou kdykoliv povolit nebo nějakými smlouvami povolit lovit v britských vodách Francii a Holandsku, jenomže to už je jako něco jiného, to už jakoby vy jste pánem svých vod a když otázka, jako kdo vlastně vlastní vodu, jo, teda mimochodem a ryby, no ale tak dobře, pojďme to takto brát, že vlastně můžeme vlastnit vodu. Tak prostě oni jim to mohou povolit. To už je něco jiného, když vy jako pán svého území povolíte, tak to můžete. Můžete si i zahrát na granta, můžete říct tak jo, vyměníme to za něco. A je dost dobře možné, že bez té tlačenky, která vlastně nyní dneska nastává, by v podstatě nebylo možné pro Borise Johnsona něco takového vyjednat. Já si třeba umím hypoteticky, to je prosím vás teď moje dedukce, jakási. Já si umím představit, že oni se domluví, že Macron, prezident Macron vlastně řekne tak jo, já vám sem ty kamiony s tou zeleninou a ovocem pustím a pojďme se domluvit, že vy nám za to dáte zase to právo nalovit si těch pár rybek nebo lovit. Protože Boris Johnson, jak ho znám, tak mu vůbec nemusí činit problém prostě říct tak dobře. Budete mít od za pár dnů utrum s rybama, my holt budeme jíst ryby a trávu, tu máme zelenou celý rok. A vy si holt teda něco udějete s tou schnilou zeleninou, co nám tam zůstala skale. Jako Boris Johnson je schopen skutečně říct cokoliv. Před těmi dvěma lety, jak byla ta blokáda, tak ta cvičná blokáda, která tady teď je na ostro, děkujeme, že jste nás upozornil, pane prezidente Macrone, tak Boris Johnson tehdy byl ministr zahraničních věcí, myslím, a on vlastně tenkrát zkázal prezidentu Macronu, jenom mu přímo řekl, že tedy, když on dělá tu blokádu, že on tehdy se rozhodl, vzkázal tehdy prezidentu Macronovi, že nechá tedy přes kanál La Manche vystavět 22-mílový most. Nemusí teda představit, stejně by to nějakou dobu trvalo, nevyřešilo by to. A hlavně žádný most se zatím nevystavil, takže kdyby ten most byl, stejně nevím, co by to vyřešilo, protože problém je v uzavření vlastně eurotunelu britských hranic, teda francouzských hranic, ale to už je jenom taková jako úsměvná věc. Prezident Macron tenkrát prý hrozně zuřil, každopádně se to stejně nestalo. Takže asi tak si tady prosím vás žijem. No. Jinak obchod jako fronty tady v Londýně nevidí. Myslím si, že vlastně tím, že bylo nakoupeno anebo objednáno zboží vlastně pro lidi nebo pro určitý objem lidí, kteří nakonec vlastně odjeli na svátky dříve, tak nám tady dost jídla zůstalo, jako myslím v obchodech, což neznamená, že se nevyčerpá. V obchodě jsem spíš narážela, jsem tam někdo kupoval normálně, někteří lidi opravdu měli plné vozíky, ale to je velmi relativní informace, protože spousta lidí v Británii nakupuje online. Jednak už nakupovala před krizí, před pandemí a vlastně teďko ještě více, takže jestli jsou plné nebo nejsou plné supermarkety je relativní, v podstatě chodí asi nakupovat jenom ti, kteří by byli vlastně hodně už ve frontě online nakupování, totiž taky je samozřejmě praská ve švech. Takže zatím tady máme to jídlo, ono totiž vždycky na svátky odjíždí spousta Londýňanů, ale tyhle ty chybějící lidi doplní ti turisté, kteří si přijedou užít Vánoce a Silvestr. A ti tady samozřejmě nejsou, proto vlastně Londýn, i když vlastně ta migrace směrem ven, vánoční, je tak vlastně není to vlastně úplně něco neobvyklého. No. Ovšem jako zavření úplně takhle jsme tady ještě jako nikdy nebyli. Užíváme si to. Je tady takový klid. No. Přijde mi, že lidi opatření dodržují, takže všichni zůstávají doma. Co na to říct? No. Budu pokračovat v dalších videích, teď jsem vám to řekla zhruba hodně nahňácané, ale co naděláme, už jsme se dlouho neslyšeli. Takže mějte se hezky, užívejte si Vánoc a buďte, jakoby buďte
vděční za to, že máte dostatek zeleniny a ovoce. Nemusí to být tak vždycky, tak jak si budeme uvědomovat teď na ostrovech. No. Tak aspoň nás to naučí šetrnému životu. A na ostrovech se hodně plýtvalo jídlem, takže možná teďko už tolik nebude. Což je také plus. Mějte se hezky, sledujte můj kanál, budu zase pravidelně dávat videa. A držte nám na ostrovech palce, já vám samozřejmě také držím palce, protože vím, že teď to, ať je kdo kde, kde chce, nemáme to lehké vůbec nikdo. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.